už nedám, kámo, už nemůžu. Ty nebo musíš to dát. Já budu to sundat, už nejde do píče. Tak jo lidi, chybělo 3 kilo, já bych to fakt, já jsem začínal na 102,5 kilech před měsícem a půl a prostě ne, já nevím, jako nešlo mi to podle plánu, ale nebudu se vymlouvat, je to prostě moje spíčená chyba, měl jsem začít dřív. Sere mě to, ale nic se nemění, já se jdu dát dokupit, do zápasu nastoupím a furt chci vyhrát. Když vyhraje on, tak bude mít pás, když vyhraju já, jsem bez pásu, ale mrzí mě to lidi, omlouvám se. Máme tady odjezd na zápas lidi. Jak se cítíš, Marku? Paráda. Mám ráda s tebe. Tady jsou tady šatny. Tady jsou šatny. Tady je paráž. A tady je další šatna. A mám celou šatnu pro sebe. Nice. Co vám to říkáš na můj private šatnu? Je to super, budeš mít svůj vlastní klid aspoň. Je to vlastní, viď? Je to hodně vlastní. Takže... Jsem rád, že mám takhle oddělený a no, tady už za pár hodin budeme sedět a budeme prostě čekat na nástup do klece, no, je to crazy, jak to uteklo. Tak jo, poslední momenty tady, šli jsme ven na vzduch. A dýcháme! A dýcháme. A už se těším, až to budu mít za sebou. Je to vždycky hrozně zajímavý pocit před tím zápasem. Kdo to nezažil, tak to... Jakoby nežil. Nejde to popsat, ale pak zase ten pocit po tom zápase, když to všechno spadne, je hrozně super, takže držte palce a jdem pro to. Za chvíli jdem na to, jdem dál. Dej je z oboká. Ten zkuštěvání. Tam bude v pohodě, kámo, ten dechat a ruka tohle, ten loket do píče. 3, 2, 1, hop! Váčka dobrá, udatla. Co se stalo? Ti do toho na to nevěc se vůbec, kámo. Ale bohužel, jak jsme si dávali tu páku, tak jak mi tam byl ten loker, tak já jsem to... Tak já jsem vlastně hodil tu přední, luklo mi v tom loku, ta ruka mi šla dolů. My doufáme, že to zranění není vážné, že budeš brzo fit a zpátky v tréninku. Platí stále výzva směrem k Jardovi Kotlárovi do zápasu bez rukavic? Jasně, já jsem rád, že jste tenhle právě byl... Sorry, já jsem z toho učil, je to mrzí. Chtěl jsem říct, že to platí, protože tak mám jednu prohru a tu prohru se chci opravit na Jardu Kotlárovi. Jemu je prostě podle mě úplně jiný než on, takže do toho zápasu 100% budu. Já ještě jenom rychle chci poděkovat vám jako organizaci za tu show, co tady děláte. Ta nemá obdoby, jste fakt dobrý. Všem fanouškům, který mě mají, nebo i divákům, co mě nemají rádi za to, že jsem dorazili. Díky, že to podporujete. Děkuju Máriovi, mému trenérovi, Vojtovi, člověku, který mě zastupuje, se všemi pomáhá. Mí přítelky do verče a trošku se omlouvám. Příště přijdu se mnou.
Jakoby vlastně. Dneska si dáváme primy. Dobré. Primy, dobře? A čistou vodu. Dobře. Na zdravě. O tom to je ten život. O tom to je ten život. A mám prostě tak. Aj, ty jeden. Líšia. Dej se čistý protein. Dej se to. Ten modrý vyzerá posad. Ten je výborný, počkej. Kamu? Blueberry, raspberry, framboise. Ale má to hlavně 0 kalorii. Jaká prichuť, že blueberry, raspberry, framboise, blue. Takže je tam si nás tady dělá, ale je dobré. Marek Balášek a Lord Lobo. Lord Lobo.